o metodě přesvědčovací. Dříve visely v předsíních rákosky a pásek od kalhot měl mimo jiné funkci didaktickou. Jeho význam poklesl nejen s vynálezem šlí, ale také s příchodem pokrokových prvků do výchovy dětí předškolního věku. Dnes tedy používáme metody přesvědčovací. Je to metoda obtížná, ale její plody jsou překvapivé. Povím vám o tom, jak jsme rozbili okno, teda totiž my jsme. On rozbil a bylo to první okno v životě toho dítěte. Jaký div, že řinčení skla na našem dvorku zaznělo osudově. Dosud jsme nikdy nic nerozbili, jen modrý kafáček. Střepiny ležely na dvorku a správcová na ně stoupla bosou nohou. To skalilo atmosféru ještě daleko víc. Pro Krista, volala správcová, člověk, aby tu ještě hlídal cizí děti. Kdo by je vychovával, každé je samá schůze. A tak jsme si uvědomili nutnost zákroku. Dosud jsme žili mírným, pokojným životem a pokud jde o ten modrý kafáček, ten byl stejně u ouška naprasklý. Ale teď mezi nás vstoupil, jak se říká, sám život. Kdo jsi? Začal jsem onen památný rozhovor. Jsem dítě, odpověděl. V tom si byl jist. No tak vidíš, povídám. Já jsem byl také dítě. Jestli pak víš, že jsem byl dítě. Hele, a byl jsi hezké dítě nebo ošklivé? Počkej, povídám. Nemudruj, to sem nepatří, to víš, že jsem byl hezký dítě. Ale s tím se nezdržujme. Chci si s tebou promluvit. Ty máš ovšem štěstí, že žiješ v nové době, kdy se s dětmi vůbec mluví. Protože se mnou nikdo nemluvil. Měl jsem tatínka a ten nosil řemen, projevil zájem, zda řemen byl vojenský. Ne, povídám, byl civilní, ale to sem nepatří. Samozřejmě, že byl civilní. Říkám to proto, abys pochopil, že dnes se s dětmi zachází docela jinak. Vy si žijete jako nikdy, protože se s vámi počítá do budoucnosti. A ty, jak jsi vůbec mohl myslet, že jsem byl ošklivé dítě? Já jsem si to nemyslel, odpověděl, mně se líbíš. No tak vidíš, pokračoval jsem cílevědomě. Tak je to, když vás dnes vedeme přesvědčováním a vy si toho nevážíte. Dnes mají děti plnoprávnost. Mluvím s tebou jako s dospělým, vysvětlujeme ti věci, otcovsky, laskavě, nevrť sebou krucifix, seď rovně, když s tebou mluvím. Ano, řekl pokorně a narovnal se. No tak vidíš, pokračoval jsem, co jsi měl k obědu. Měl bramborové knedlíky. No podívejme se, říkám, bramborové knedlíky. To říkáš jen tak mimochodem. Jestli pak víš, co pro nás znamenaly bramborové knedlíky. Já, povídám, setíš, tatínku, nepřerušuj, povídám. Máš štěstí, že ses narodil právě před 5 lety. Možná, že kdybys byl přišel na svět dříve, dopadlo by to s tebou všelijak. Dnes tě budeme vést metodou přesvědčovací. Počkej, a jak tě mohlo napadnout, že jsem byl ošklivé dítě? Tati, začal znovu a teď už docela zkroušeně. No tak co pak bys chtěl? Tatínku, povídám, nemohl bys mi dát dneska docela výjimečně pohlavek? Já totiž hrozně spěchám, my si hrajem na garáž. Pochopitelně. Přesvědčovací metoda má své stíny. Divadlo. Na odpoledne jsme měli lístky do Tylova divadla. A nikdo nám v tom nepřekážel, protože přišlo na návštěvu děvčátko v brýlích docela nová přítelkyně z parku. Jmenovala se Božena, měla pyhy a špičatý nos. A byla mnohomluvná, ale to nevadí, my budeme v Tylově divadle. Jdeme na Lakomce, řekli jsme, a vy si tu s Boženou pěkně hrejte. Na Lakomce? Zeptala se Božena celá udivená a dívala se po nás, co jsme to za lidi. Ale když jsme se vrátili z divadla, věci už měly svůj průběh. Nikdo si nás nevšímal, byli jsme zbyteční. V koupelně se hrálo divadlo a my jsme jen stáli za dveřmi a poslouchali jsme,
kdežto jsme neměli vstupenku. Nevím, které to bylo jednání, zdá se, že třetí, možná, že čtvrté, takže jednání, no, řekněme třetí. Ona, dejte mi to. On, nedám. Ona, ani švestky. On tvrdě, nemám. Ona, velice vás prosím, nedal byste mi jen trochu zavařeniny pro moji nemocnou matku? On, zavařenina není. Ona zoufale, ani když si kleknete, on nekompromisně, klekněte si, mně je to jedno. Ona, tak já klečím, slitujte se alespoň nad mou nemocnou matkou. On, nemohu, zavařenina není, s Bohem. A ta neznámá zoufalá žena musela odejít. A my jsme vytušili, že je konec, tak jsme zaklepali na dveře koupelny a říkáme, dobrý večer, děti, to máte takovou hru? No, povídají, je to hra, ale divadelní a jmenuje se Lakomec. Měli taky oponu, ta byla z modrého županu, v první řadě seděla mycí houba, v druhé kulaté mídlo a na galerii hubený kartáček se svou chotí pastou kalodom. Ti si tam hověli celé odpoledne a v přestávkách poslouchali vodu kapající do vany. A my jsme stále mysleli na odmítnutou nemocnou matku. Jak to, že děti nechali tu její nešťastnou dceru takhle odejít s prázdnýma rukama? Bez zavařeniny. Řeknu vám, děti ty vůbec neovládají zákony dramaturgie, když ta hra v podstatě neměla konec. Ten Lakomec se měl přetavit. A ta matka měla svou zavařeninu přece jenom dostat. Meruňkovou nebo jahodovou. A taky by se ke konci mohla uzdravit. Takhle to bylo drama bez východiska. Milenci z bedny. Na našem dvoře leží starší bedna a tam mají manželé svůj domov. Na bedně je prostřen ručník, to je prostě střecha. A kromě toho je tam ještě jiný nábytek, ale ten vy byste tam možná neviděli. Nikdo jej tam neviděl, jen manželé, Božena a Človíček, kteří tento domov obývají. Ani byste neřekli, kolik je tam věcí. Na zdích dokonce visí obrazy. A jednou, tomu určitě nebudete věřit, se kouřilo z komína. Manžele není vidět, možná proto, že nemají okno. No snad je dokonce mají. Tuhle prala Božena záclony a pak je věšela. Musí tam tedy přece nějaké to okno být. A u domu mají zahrádku. Smutnou, pražskou, docela nepatrnou zahrádku, polorozbitý květináč, svadnoucí fuksí. Když žena Božena zalévá zahrádku, čte tatínek Človíček v bedně noviny a ptá se, ženo, zaléváš? Ano, tatínku, zalévám. A co pak je nového v novinách? Ale nic, odpovídá tatínek, to víš, ženo. Žena Božena se pak vrací do bedny a tatínek rozšafně praví. Ženo, pusť rádio. A tu se z bedny rozléhá zpěv a hlaholení, ba někdy dokonce něco jako atmosférické poruchy. Ženo, zavři to, volá tatínek, zas nějaká symfonie. Symfonie, říká starostlivě žena, pořád symfonie. Když vypínáš, udělej cvak, říká tatínek, a bude už oběd. Nech se překvapit, říká maminka. Manželé zasedají ke stolu a z bedny zaznívá srkání. Ženo, ptá se tatínek, nemohla bys dojít dolů pro pivo? Najednou jsem ti dostal takovou chuť na prazdroj. Maminka se vyhrabe z bedny a odchází k popelnici na dvorku, kde se čepuje pivo. A tatínek za ní volá šťastnou cestu, já zatím budu přehrávat na klavír. Maminka se vrací a tatínek popí. Tak, a teď si půjdeme lehnout, ženo, povídá pak. Dej mi pusinku. A z bedny se ozývá mlaskot.
A na dvoře svítí podzimní sluníčko a vadnoucí fuksie v polorozbitém květináči se k němu táhne svým malým červeným srdíčkem. Svatba. Ježíš Maria, muži, řekla jednoho dne Božena, dyť my jsme vlastně neměli svatbu. No neměli, odpověděl. Docela jsem na to zapomněl. Na všechno. Ale na všechno, abych myslela sama, povídá Božena a vážně se rozčílila. A tak došlo na našem dvorku k svatbě. Měla na tom podíl naše správcová, žena rozložitá, bystrá a nepřístupná s vyhraněnými názory, které projevovala bez společenských zábran. Žila sama a její citový život zůstal před všemi v domě utajen. Vyprávělo se o jistém Miloslavu Petrákovi, rotném z povolání, a staří nájemníci spojovali s tímto jménem jakési dávné, mlhavé a sentimentální drama. Snad to byl pouze domovní klep. Stáří mu zjednalo úctyhodnost a důvěru a jen ti, kteří navštěvovali naši správcovou, viděli na zdi vedle starých hodin fotografii muže ve vojenském stejnokroji první republiky. Vídávali jsme se jinak jen v neděli odpoledne, tu se dívala oknem v přízemí, oblečená do červených hedvábných šatů a ta červeň zaplňovala prostor od rámu k rámu a nám všem jí bylo trochu líto, přestože měla zdravé, masité tváře a lhostejné oči pod mokrým čelem. Když se měla konat svatba na dvorku, mila naše správcová chodbu, to bylo první dějství. Kromě toho všecko slyšela. To bylo dějství druhé. Ženo, povídá tatínek, člověče, dyť ty nemáš závoj. Já, nešťastnice, zalomila rukama nevěsta, dyť já vážně nemám závoj. No jo, pravil suše tatínek, to je chyba. To všem nemůžeme mít svatbu, bez závoje to nejde. A mamince se lehonce pohnuli rty. Asi se moc na tu svatbu těšila a teď mělo ze všeho sejít. A tu se do toho vložila naše správcová. Otočila se od kbelíku s vodou, rudá, tučná a rozlobená. Vem si ji a basta, uličníku jeden. Koupněte se na milost pána, že to bez závoje nejde. Jen se nevytáčej, lišáku. Tatínek se polekal a hned ustoupil. No tak, řekl hlejícím se hlasem, tak já si tě tedy beru. A bylo po svatbě. Jenže Božena nedala pokoj. No a teď by měla být svatební cesta, řekla s velkou dychtivostí. Po svatbě se konají cesty. Právě v tom okamžiku vstala naše správcová od svého kbelíku a louhovité vody, lítostivě se po těch dvou podívala, ani by si člověk nemyslel, že má takový měkký, milý ženský hlas. Pojďte, řekla tím hlasem, otevřu vám výtah. Pojedem dvakrát nahoru a dvakrát dolů a bude po svatební cestě. Jenže jeli celkem čtyřikrát do pátého poschodí, protože ta svatební cesta musela skutečně mít svou délku. A správcová jezdila s nimi, jež to dětem není dovoleno, jak praví vyhláška, používat výtahu bez dozoru dospělých. A měj rád, ty kluku mrňavá, řekla pak, když všichni tři vystupovali z výtahu. Buď na ní hodný, ty malý neřáde. A vypadala tak, jako by to vůbec, ale vůbec nebylo k smíchu. Ošklivý čumák a ne o pokrytectví. Naše mlékařka má psa a ten je spíš melancholického založení. Mohl by to být kříženec jezevčíka s chrtem, jenže teoretické úvahy o jeho původu by zavedli tento příběh o pokrytectví na docela jinou kolej. Je to tučný pes střední velikosti
s tělem módně vyholeným a chlupatou zlomyslnou hlavou. Lehává u vchodu do mlékárny a když kolem něho procházíme, říká človíček: tati, to je přece hrozně ošklivý čumák. Vyholený kříženec snáší příkoří trpělivě a dívá se na svět optimisticky. Mlékařka k němu chová něžný cit a ošklivý čumák jej neméně vroucně opětuje, takže nepřízeň okolí přijímá s lhostejností milců. Čas od času zavrčí, aby zachoval autoritu a vynutil si tím úctu. Ale to jen proto, že se v něm na chvíli ozývá naléhavý hlas předků. No a my jsme se toho vrčení vůbec nebáli. Když byl pes hodně daleko, človíček se stával zvláště kurážný. To už je taková človíčkovská natura. A ošklivý čumák se za ním jen smutně podívá, zaštěkne ještě dvakrát, veden pocitem zodpovědnosti za dobré jméno mlékárny. Tak takovýhle byl mezi nimi poměr, dosti napjatý. Možná proto, že ten pes byl také ještě mládě a žil na světě necelý rok. Jednoho dne poslali človíčka pro mléko. Vzal tedy vandasku a šel po schodech dolů, aniž tušil drama. Přišel k mlékárně a u vchodu leží, no tak kdo jiný by to mohl být? Ošklivý čumák. Podívali se na sebe. Vyholený kříženec zádumčivě a ho s bandaskou překvapeně. A co teď? Ošklivý čumák leží, ironicky vrtí ocasem, ani sebou nepohne. Je celý trochu dorůžová a tváří se teď vysloveně chladně. Možná, že si dokonce něco myslil a měl z věci, jak se říká, psinu. A rozčlený návštěvník zatím sbírá odvahu. Překročit Rubikon nebo nepřekročit. Stál a najednou se hluboce ošklivému čumáku pokloní a povídá: dobrý den, pejsánku. Ošklivý čumák nic. A hoch s bandaskou něžným hlasem pokračuje: jak pak se máš, pejsánku? Ty jsi ale hezké zvíře. Ošklivý čumák se zvědavě podíval, olízl si vousy a zamýšleně pohnul ocasem. Jaké pak jsou tohle novoty? Ty jsi nejhezčí pes v celé ulici, takový hodný, takový sladký psíček, tak se na mě přece zasměj, ty čumáčku. Ošklivý čumák se oddaně podíval, byl to přece jenom sentimentální pes, otočil se a odešel do hlubin mlékárny a človíček šel pro mléko. Když nám to všechno mlékařka vyprávěla, moc jsme se styděli. No ani ne tak před mlékařkou, jako spíš před tím ošklivým čumákem. Jak si mohl, povídám, tomu psu tak lichotit, když ho jindy zlolajně pomlouváš? Zarazil se. On by mě totiž, tati, povídá zamyšleně, nebyl pustil do té mlékárny. A pak ještě dodal: a on ti byl, ten ošklivý čumák, takový šťastný. Tedy vůbec se mi můj syn nelíbí. Ani trochu, přátelé, má jasné, nevinné oči, zvídavé, dětské, no, milí moji. Kdo z vás ve svém životě nezalichotil ošklivému čumáku jen proto, že ležel u vchodu do mlékárny? Ale kde se to, prosím vás, vzalo v tom dítěti? Vrabčák na desce Anet Medicína. Našli jsme na ulici před domem vrabečka a měl zlomené křídlo. Díval se nešťastným, vystrašeným očkem a když jsme ho ošetřovali, poklesla mu hlavička. Jakoby umíral.
Ale neumřel, jenže příštího rána byl ještě smutnější a splihlejší a v pohledu měl mlhavý, matný lesk smrti. Človíček k němu ráno přišel, aby ho potěšil, jak je ti srdíčko, povídá, nechtěl bys cukr a vrabčák nic. Vrabčáku, pravil tedy, pojď ptáčku, já ti změřím teplotu, a strkal mu pod křídlo teploměr. Horečku nemá, povídá, zkusím ještě rentgen. Přinesl starý fotografický aparát a to byl jako rentgen. Stůj ptáčku, prosím, nehýbej se. A potom nakresl snímek a na tom snímku bylo veliké ptačí srdce. A chtěl léčit dál, ale to už nešlo. Taková kůra by jistě nebyla prospěšná. Měli jsme s medicínou vlastní zkušenost. Čeho je moc, všechno škodí. Velice jsme toho vrabce litovali a on chřadl den ze dne a ztrácel se. A bylo to takové lidské, nevinné umírání, že jsme se probouzeli v noci celý ulekaní, jestli tu ještě je. Dokonce jsme toho ptáka odnesli do zvěrolékařského střediska a tam ho ošetřil nějaký doktor Benda a říká, depák, ten nevydrží, vždyť se mu ani nechce. To je nejhorší, když se někomu nechce bojovat. Doma jsme pak svolali bleskovou poradu. Je možné, řekla maminka, že bychom mu měli zahrát. Hudba působí léčivě. Ovšem v těch našich deskách se sotva něco kloudného najde. Nemáme tu 9 kanárů? Takhle čmelák by ještě ušel. Říkám, ale nejlepší by byl Ježek Jaroslav. Tak jsme mu zahráli píseň o klobouku vekřový, ale ta byla tak smutná, že se nepotěšil ani vrabec, ani my. Ale když jsme se tak dívali na černou hladinu gramofonové desky, jak se vlní a krouží, slyšíme najednou hlas. A já vím, co udělám, já ho svezu na desce. Tomu přece neuškodí. A možná, že mu to udělá radost, protože ta deska může být jako kolotoč. Třeba se mu bude zdát, že letí. A skutečně tu věc provedl na desce s Rachmaninovým nocturnem. Nikdo se neschopil k odporu. Ani my, ani vrabec. A když se nocturno dohrálo, vrabec najednou pozvedl hlavičku a lehonce, docela lehonce zacvrlíkal dí, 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 dí. To nám děkoval. A od toho dne velice rád cestoval na gramofonových deskách, pil vodu a křidélko se mu začalo hojit. Jednoho jarního dne jsme otevřeli okno a on odletěl. A nám je někdy velice líto, protože jsme právě včera koupili jednu dlouhohrající a stále jsme na něho vzpomínali, jak by si krásně zajezdil. Ale on už na nás nemyslí a určitě má někde nějakou milou. Tajemství. Ráno k nám chodívá listonoš, ale my ho téměř nikdy nevidíme, protože máme v přízemí schránky pro celý dům. Nikdo mu nechodí naproti, jen jistá Krušinová z třetího patra dlouho před jeho příchodem stojí v průjezdu a vyhlíží poštu. A náš listonoš energicky říká, nic není, nic, nic. A ta paní Krušinová jde potom pomalu do třetího patra, je útlonká, zvláštně světle bělovlasá a dívá se plaše, jako by se omlouvala, že do toho třetího patra chodí. Život s ní zachází tvrdě. Měla syna, inženýra chemie, a ten se nikdy nevrátil z Mauthausenu. Když se rok po skončení války mladý Krušina neobjevil doma, všichni jsme jí radili, ohlaste soudu, že váš syn už nežije, budete pobírat penzi. Ale ona se na nás podívala těma svýma plachýma očima. To nejde, řekla. Tohle já neudělám. Zdá se, že té smrti nikdy neuvěřila a podnes doufá, že Josef Krušina, inženýr chemie, žije někde, kde jsou poštovní známky, ale že však ještě nemohl zasednout ke stolu, ale jednou jistě napíše, chudák Krušina.
Listonoši se střídají, jedna listonoška se dokonce provdala do Radlic, ale dopis nepřinesl žádný z nich. A když jí předávají službu, říkají si možná, no a ještě je tu ta Krušinová, ta se vás každý ráno bude ptát na poštu. Významně se na sebe podívají, významně a zasvěceně, pohledem, který vyměňují dospělí nad hlavou dítěte. Děti z našeho domu mají paní Krušinovou moc rády. Tak bez důvodu, jak to u dětí bývá. Ani se ta Krušinová o dětskou přízeň příliš neuchází. Někdy s dětmi mluví v mlékárně, většinou řekne něco úplně obyčejného. Třeba tebe jsem dneska ráno, Boženko, slyšela zpívat. A má trochu nepřítomný úsměv a pravděpodobně šetří elektřinou, protože po večerech se u ní téměř nesvítí. Žije skromně, chlebem a mlékem. Ráno čekají děti na Krušinovou v průjezdu a když listonoš odejde, ptají se jí, nebylo nic? Nebylo, říká Krušinová, nic nebylo, děti. A všem bylo smutno, jako by skutečně ten dopis mohl od někud přijít. A jednoho dne přišel človíček a řekl, tati, my máme tajemství, ale opravdické. A nikdo se to nesmí dozvědět. Ani ty. Ale stejně mi to prozradíš, potřásl jsem hlavu. Co pak ty dovedeš udržet tajemství? To se neboj, praví, to já ti neřeknu. My totiž chceme s Boženou napsat dopis, a to je tajné. A ten dopis je pro paní Krušinovou, jenže to nesmí nikdo vědět. Ani ty. A tak se tajemství prozradilo. A když už je vím, já přečtu ten dopis i vám. Milá paní Krušinová, vy čekáte napsaní, tak vám je píšeme, abyste nějaké dostala. Božena vám nakreslila vrbu. Odepište nám. To dole je slepice jak zobe. A to zelené je listonoš, jak leží v trávě. S úctou děti. Tak to je tedy ten dopis a ty kresby jsou Boženiny. Poslali jsme to a listonoš se včera divil, proč Krušinová už pro počtu nechodí. Ale děti mu nic neřekly. To bylo tajemství. Malá noční hudba. Nebe bylo nejdříve blankitné, s podvečerním nádechem lila, a pak naposled zahořelo temným, trochu horečnatým ruměncem, jak to bývá na podzim. Světlo se ještě naposledy zhlédlo ve Vltavě a ustoupilo stínu. A my jsme ještě stále byli na procházce, nějak nás ten večer překvapil. Rozžehly se lampy, svět zvážněl a hovory chodců zněly tlumeně. V jednom starém domě bylo okno osvětlené takovým střídmým, bledě růžovým světlem a za tím oknem někdo hrál na klavír. Nejdříve jakýsi Chopinův valčík a potom malou noční hudbu. Zastavili jsme se a poslouchali. Človíček byl tichý a nadšený. Tati povídá, zůstaňme tu do rána. No tak to nešlo, to dá rozum. Ale ta muzika se linula hustě a sladce jako med a tak jsme u toho okna ještě chvíli stáli. Tati říká, my se spolu máme přece tak rádi. Hezky poslouchej, povídám, tohle je malá noční hudba. Zamyslel se. Noční hudba to je, praví. Ale proč je tati malá? No, povídám, malá je proto, že malá hudba je, když... No prostě, když je malá, rozumíš? Ano, tati, říká. A kdy bývá hudba velká? Nemudruj, povídám. A poslouchej, jaká je hezká, taková milonka, jako kdyby tě někdo hladil po tváři. Ach, tatí, povídá, my se spolu máme přece tak rádi. Tatínku, zůstaňme tu do rána.
A tu hudba najednou ustala. Růžové světlo v okně za chvíli pohaslo, ale my jsme stejně ještě nešli domů. Tati ptá se, je ta hudba docela malá, jako já? No, říkám, totiž ta hudba, jak bych to pověděl, no hudba poroste. To je dobře, přerušil mě, že děti mají také malou hudbu. A co je, prosím tě, hudba? No ty to ještě nevíš, říkám, no hudba je přece, no prostě, když je hudba, abych ti to definoval přesně, no rozumíš? Ano, tati, řekl. Hudba je, když to člověk nemůže už vydržet a musí si zahrát. A po chvíli ještě zaprosil, pojď, zaspíváme si, tati, malou noční hudbu, víš? Když já neumím zpívat, povídám, a trochu jsem se začervenal, půjdem raději domů a tam si pustíme rádio, že ano. Ale ne, povídá, pojď tatínku, zaspíváme si, já to prostě už nemůžu vydržet. No a tak jsme zpívali, trochu falešně, ale za to dlouho. Možná, že nás za tím oknem slyšeli. Jednou se tam na chvíli rozsvítilo růžové světlo a znovu záslo. Jak bruslit. Jednoho dne se člověk rozhodne a jde bruslit. Koupili jsme brusličky na kličku a šli jsme na kluziště. Človíček zrůžověl nadějemi, protože se taky chce stát krasobruslařem. Nejdříve jsme se chvíli dívali na ledovou hladinu a bylo to pestré, vířivé kolo, v němž se tu a tam myhla černá krátká sukénka a sněhobílé bodky, čepička s dlouhým střapcem, norský svetr s jeleny, oheň tváří a stříbro bruslí. Trojíček byl zkušený a směle vstoupil na led. Několikrát vítězně objel kruh a jen se na mě trochu pohrdavě díval, že tam u té bariéry tak smutně stojím a že mám obyčejné dlouhé kalhoty a takový jakýsi zimníček. On vám byl zprvu docela jako vítr, jenže takový mírňoučký. A potom se unavil, sedl si na lavičku a říká, ten kruh je moc veliký a mě už bolí nohy. Já budu jezdit tam a zpátky, abych si vždycky mohl sednout. Kousek pojedu a pak se vrátím. A potom zase kousek pojedu a zase se vrátím. No prosím, povídám, jak si přeješ. Já bruslení nerozumím. A zamýšleně jsem se díval na jednu bruslařku v ohnivém svetru. A človíček se rozjel podle nové metody. Nejprve bruslil ve směru jízdy a když ho rozbolely nožičky, vracel se samozřejmě proti směru. Hned do něho vrazila krasobruslařka v černé krátké sukence a bílých bodkách. Bác. Sotva vstal a začal střásat z kalhot ledový prach. Už tu byl dopředu nakloněný rychlobruslař v čepici s dlouhým střapcem a náš hrdina byl znovu sražen. A tak ještě několikrát, no až mi ho bylo líto. Potom jde k lavičce a povídám, no tak se, tati, podívej. Já si prostě jezdím a oni do mě vrážejí. No počkej, povídám, teď ty vlastně vrážíš do nich. Já, praví, já jsem přece malý, tak co? No tak to byla pravda. Ano, říká, malý jsi, ale bruslíš proti směru. Podívej se na rychlobruslaře, takovému se dostaneš do cesty a už si dole. Když já na ten kruh nestačím, říká a jemu dopláče, já si taky musím sednout na lavičku. A ty říkáš, že do nich vrážím. Vždyť oni vrážejí do mne. Ano, povídám zoufale, když ty ale bruslíš proti směru. A moc jsem o tom přemýšlel, jak mu to mám vysvětlit. Protože vlastně, kdo do koho vráží? A jak vůbec, prosím, bruslit?
mohli dodat vzpomínku na mé bruslení. Začínal jsem samozřejmě na šlajvkách, takže jsem krásně běhal po šroubech, jestli to pamatujete, ještě ty kličkový, po šroubech jsem válel. A prostě, protože jsem strašně rád byl jako ne zrovna poslední v té třídě, v některých věcech se mi to jakž tak dařilo, ale ve sportu to bylo strašný. To jsem byl vždycky, v každém tom sportu, nejhorší. A my jsme se jednou jako parta z té třídy vypravili do domu pionýrů Julia Fučíka v Gröbovce, tam nahoře nad Vršovicema. A tam tehdy uspořádali takový turnaj pro žáky neregistrovaný, půjčili libovolný partě kluků, která tam přišla, tu hokejovou výstroj od Firbana přes všechny ty vesty a prostě tyhle ty věci a prostě se tam hrálo. No tak já jsem říkal, v tomhle nesmím chybět, takže ta naše parta se rozhodla, že teda prostě se tam účastníme toho bleskového turnaje. A protože já jsem věděl, jak krásně běhám na šroubech, tak jsem rafinovaně řekl, že budu brankář. Bylo to výborný, protože zjistil jsem, nevím proč, možná jsem se tomu měl věnovat dál, ale měl tu lapačku, opravdu perfektní. Tam jsem prostě vykryl prostor a já jsem do té díry chyt všecko. A víte, co byl jediný problém celého toho mýho hokejového vystupování tenkrát? Tehdy, teď už se to nedělá, hokej, jak známo, má 3/3. V první třetině hrajeme my zleva doprava, oni naopak. V druhé třetině zprava doleva, oni naopak. V třetí třetině tehdy se hrálo 10 minut a po 10 minutách pan Soci písknul a brankáři museli přejet na druhou stranu. To byla nejstrašnější chvíle hokejového utkání. Když jsem upadl v brance, tak jsem dělal jako, že jsem pozornej a dělám roštěp dopředu. Oni jsou ještě daleko, ale tam se to provalilo.